Krásný den, vážení diváci. Dneska ve studiu vítám vlastně už po druhé Katku Krupičkovou. Ahoj. Ahoj. Minule jsem říkal, že je z Brna, minule jsem říkal, že pracuje s krystalama, minule nám tady popisovala svoji úžasnou cestu a potkávání s různýma bytostma a různýma spirituálníma zážitkama ve svém životě. A dneska budeme v tom pokračovat, doufám. Dneska to vezmeme do hloubky. Ale to, co mě zaujalo, je, ty to popisuješ, že dneska se budeme bavit o kódech léčení, lásky a hojnosti. Tak to je jízda. Tak pojďme na to. Na závěr si možná ještě uděláme meditaci. A budeme mít meditaci. Na otevření srdíčka. Skvělý. A já si myslím, začnu tím, že určitě si diváci všimli, že začala další vlna očisty koncem roku tady na Zemi. A někdy to způsobilo i to, že některé rodiny jakoby zdánlivě se trošku oddělily, ale všichni jsme součástí celku stvořitele, takže je potřeba respektovat cestu každého. Někdo hold má tento život se vydat více na duchovní cestu a někdo prostě si má prožít úroveň, kterou si prožije a je to v pořádku. Takže je potřeba se zachovat úctu a lásku v sobě a i k ostatním bytostem. To považuji za velice důležité. Takže to jenom na úvod. A já jsem v loňském roce otevřela prostor Křídla krystalu. Je to duchovní prostor, neříkám tomu obchod, ale duchovní prostor opravdu, kde vlastně já dávám v napojení texty, meditace a kreslím auru, takže tam ukládám vlastně auru krystalů před prací i po práci a postupně tam vkládám více a více věcí, takže lidé tam mohou přijít a načerpat zde energii, která se líne celým prostorem tohoto webu a myslím si, že to je fajn. Jsou na to dobré ohlasy, takže v té práci já budu takto pokračovat. Toto je prostě moje cesta a toto je práce, kterou já miluju. Co se týče krystalů, ráda bych tady promluvila o komunikaci a vůbec o krystalech jako takových. Někteří z vás mi psali, a některé informace, které třeba pro někoho mohou být jasné, někdo v tom jakoby začíná, takže ráda bych tady promluvila o hříši krystalu, jak vůbec komunikují, co od nich můžeme jakoby očekávat, jak s náma mohou navázat spolupráci, tak jako hříše andělů, tak je vlastně hříše krystalu. Pro mě ty krystaly, před několika lety vlastně jsem s nimi započala spolupráci, a krystaly mají jednu nádhernou schopnost, že vlastně se dokáže propojovat s každým člověkem a je potřeba o to požádat, o tu spolupráci. Jelikož nejmocnější energie v celém vesmíru je láska a úcta, tak je vždycky požádat v té lásce a v úctě i tuto bytost tohoto krystalu. Měla jsem to štěstí, že jsem bytost krystalu viděla. Jsou to vlastně bytosti 2,5 metru vysoké. Jak jsem tehdy říkala, že se mi zjevily v lese. Jejich obvyklá aura je růžovo-fialová. A oni mi postupně takhle ukázali komunikaci s těmi krystaly. To znamená, že například, když u nich vidím, když takhle přijdu prostě k novému krystalu a zjišťuju vůbec, jaký on potenciál má v sobě, tak například, když já uvidím, že má takhle kolem sebe jakoby růžovou, měkkou takovou energii, tak vím, že to znamená, že bude zde otvírán prostor pro nové možnosti a budou se zde možné vkládat kódy hojnosti. Pokud například ten krystal má kolem sebe takovou jakoby fialovou, buď může být chladná nebo teplá, říkám, v té komunikaci je tam toho opravdu hodně, takže tam záleží prostě na drobnostech, buď někdy ta energie jakoby se rozpíná, někdy je jenom chladivá a tak, tak vím, že třeba je to ukončení karmy, nebo naopak, když je třeba chladivá, tak vím, že ten člověk si, nebo ten krystal pomůže k tomu, že vlastně tomu majiteli, že vlastně si ještě něco odžije, než to vlastně bude moct jakoby odevzdat, než to úplně odejde. Jo, pokud je tam ta teplá, tak naopak může začít úplně už novou éru. Pokud je tam zlaté světlo, tak to znamená, že bude propojení s kódy zdroje. Bude možno moct pracovat se zdrojovými kódy a zde bude možnost prakticky nakodovat jakkoliv. Tento kód se jmenuje Křídla Eset, ale k tomu se ještě dostanu. Moje cesta taková je, já jdu
šamanskými kořeny, to je moje srdeční záležitost, a potom čerpám ze starých šančel, to jsou egyptské energie. I ve starém Egyptě vlastně používali tyto kódované krystaly, když potřebovali buď při nějakých obřadech, ukládali si do nich právě tyto informace, které jim pomáhly zesilovat, čistit věci a tak dále. Takže já nazývám tyto kódy generátor, stroj času a křídla Eset. Generátor je kód, který je kód hojnosti, který vlastně bude utvářet nové příležitosti a možnosti pro lidi a vlastně ho vytáhne do jeho nejvyššího potenciálu, který vlastně má. Stroj času, to jsou kódy na léčení traumat, které se vlastně postupně propisují přes ty jemnohmotná těla až vlastně do fyzického těla. A křídla Eset, to, jak říkám, to často bývá to zlaté světlo, které pracuje přímo se zdrojovými kódy, ale lze ho nakódovat na prakticky na projekt i nebo prostě úplně individuálně. Aby bylo možnost vložení těchto velkých kódů do těch krystalů, ten krystal musí obsahovat, což já jakoby si ho načtu přes tyto barvy, přes tuto komunikaci, a jakoby musí prostě mít v sobě určitou škálu, která vlastně je schopna pojmout tyto kódy a pak v nich nadále se rozvinout a pracovat. Je to tak vlastně, že se tam zadá přímo vlastně údaje toho člověka, to znamená datum narození, a vlastně já potom vidím přes tu komunikaci, já se to snažím opravdu přiblížit, je to pro mě, protože samozřejmě to jako vnímám prostě barevně a všechno jako přes tu auru, snažím se to lidem přiblížit, aby prostě pochopili, jak vlastně ta spolupráce funguje a to navazování. Chápu, že pro někoho to třeba je, někdo už to vnímá. Takže například, nevím, začnou se mi tam objevovat, nevím, růžové, prostě ta tepla, a teď vím, že to jde, teď zase tam uvidím jakoby aurou nebo ty informace vlastně od toho člověka, a tak se to tam vlastně jakoby vkládá po těch vrstvách. Jakoby se staví nová architektura toho krystalu. Taková práce na takovém krystalu mi zabere třeba 14 dnů, kdy u toho vlastně takto sedím, nebo i 3 týdny. Pak vlastně si na to dělám takové pečetě a zavezu to přímo člověku. Jo, tyto krystaly velké já neposílám. Zaprvé oni ty krystaly to nemají rádi, ani tady tyto malé, když se posílají, protože často se s nimi háže, oni jsou na to velice citlivé. Tyto malé to ještě jakž tak snesou, ale tyto velké to prostě ne. Takže to já neposílám, to vozím osobně. Dobře, tak já teďka to, co jsi řekla, tak zkusím jenom, jestli jsem to dobře pochopil. Ano. Vlastně ty popisuješ to, že to, že se naciťuješ na krystaly a že je vnímáš vlastně jako takového jako partnera, v dobrém slova smyslu, oni jsou to vlastně jako své bytné bytosti v podstatě, tak to, tomu jako rozumím. A ty vlastně popisuješ, že dokážeš navnímat vlastně i trošku ten potenciál toho kamene jako takového, toho krystalu. A ve chvíli, kdy přijde nějaký člověk, který by rád nějaký krystal na podporu svého záměru v životě, ať je to nějaký obchod, nebo je to rozvinutí svého potenciálu, hojnosti, léčení, čehokoliv, co potřebuje, tak ty dokážeš propojit ten jeho záměr s tím krystalem a ten krystal tomu v podstatě jako přizpůsobit a navibrovat ho celýho, ty říkáš, energeticky přeskládat, vytvořit mu vlastně strukturu. Tak, společnou aby to, strukturu. Jo, aby to v jeho životě vlastně podpořilo. Ano, protože ten krystal sám o sobě má teda, jak mi ukázali, má nějaký potenciál, jo, jakože má prostě nějakou strukturu. Teď my taky jsme prostě někde, v nějakém potenciálu se nacházíme, v nějakém stavu života, a já vlastně propojím a vznikne tam společné partnerství. A ten krystal potom, když ho máme někde v blízkosti, to já potom ještě vždycky dávám jakoby informace k té práci. Každý ten krystal mi sdělí ještě konkrétní informace ke konkrétnímu člověku, jo, který jsou třeba, nevím, že si ho má dát, nevím, k posteli někde nebo tak. A ten krystal vlastně na něho tohle vyzařuje a postupně vlastně krásně mu takhle, tak krásně ho takhle čistí a připravuje ho na to, co on chce v tom životě. A teď hned to otázka. Ano. Proto jsem se tak nadechoval. Otázka je, často se to vlastně jako popisuje tak, že člověk jde a ten krystal si vybere. Ale tady existuje, ty trošku otvíráš jako variantu, že když vlastně ten člověk ti zadá ten záměr, co by chtěl v životě, tak ty mu ten krystal asi vybereš. No určitě, já ještě jezdím na jedno speciální místo, kde vlastně oni taky ty krystaly neposílají, dováží je z Brazílie, vím i jakoby z jakých dolů a tak dále.
Už tam se k ním chovají s úctou a ne vždycky prostě mají krystaly. Čekám třeba i několik měsíců na to, než prostě vyberu vůbec ten vhodný. A já právě si načítám tady přes tu komunikaci, kterou jsem se naučila vlastně už před několika lety, ještě před těmi kódy, tam prostě oni mi ukážou ty aury. A teď já vidím, co ten krystal je schopen a co je vůbec schopen pojmout. Protože ne každý krystal je vhodný pro takovouto práci ani pro tyto kódy. Třeba vím u některého krystalu, oni si ještě ty krystaly dávají jména, to je taky zajímavé. Tento je jeden z mých osobních krystalů. A já jsem ti na něj šáhnul, promiň. To mi nevadí, to mi nevadí. Mu to taky nevadí. A tento třeba je láska z lotosového květu. Tento se jmenuje Avatar. Další, co třeba byly, tak je krystal odevzdání všeho, jasnost nad jasnost, mysterium tvojí duše, co si ještě tak pamatuju. Picasso jeden si dal jméno, a takže oni prostě si dávají takové jména a jsou dost takový iž primáři. Mi přijdou, takže oni prostě mi ukážou tu auru a já vidím, že tohle bych třeba velký kód nedala, to vím. Ale on mi pomáhá zase v jiných věcech, se podívat na věci třeba někdy trošku jinak a hodně třeba lásku, takhle mi předává. A zkrátka já vidím tyhle, jestli to světlo je teplé nebo studené, jestli je měkké, jestli se více jako rozpíná a jakou barvu má. A vlastně já takhle si to načtu, naskenuju, jakoby, to mi trvá nějakou dobu. A potom vím, pokud ten krystal takhle je v pohodě, tak vím, že jako můžu ho prostě zadat. A teď vím, buď může být generátor, stroj času, anebo křídla Eset. Pokud to obsahuje třeba hodně té zlaté barvy, tak vím, že tam to mohou být i křídla z Eset, kde vlastně je to možno i na nějaký projekt třeba, jo, nebo co prostě je potřeba. Jo, tam je to opravdu hodně individuální, nemusí to být jenom to léčení a kódy hojnosti. Zkrátka úplně něco na míru. Takže toto je úplný základ, aby bylo úplně jasno, jaký potenciál má, jaký krystal, a pak se s ním může dál pracovat. To je to, co vlastně mi bylo ukázáno, jak více do hloubky pracovat s těmi krystalickými strukturami a jakoby stavět tu architekturu krystalu, já říkám, společně vlastně s bytostí člověka. Bytost krystalu a bytost člověka. Já když se na ty krystaly dívám, tak ještě mám pocit, že bychom možná měli zmínit takovou věc, že někteří diváci se třeba budou ptát, jak ten krystal, jak je to vůbec možné, že ten krystal může jako ovlivnit můj život. Jo? A já jsem k tomu chtěl dodat, že tak jako asi vnímáme, že máme třeba nějaké emoce, tak v tu chvíli něčím vibrujeme, tak jsme ta vibrace jako sami o sobě nějaká. A ten krystal vibruje taky nějakým způsobem. Ano. A vzhledem tomu, že máme každý nějakou, řekněme, svoji moc, schopnosti, tak proč se jako nepropojit? Tak jestli bys s takovým jako prohlášením souhlasila, nebo jestli to ještě nějak rozvineš? Rozvinu to tak, že každý člověk má tady daný potenciál a každý z nás je na nějaké úrovni. Někoho třeba zasekává, nevím, žárlivost, prostě zlosti nějaký, a to vybruje na nějaké, můžeme říct, nižší úrovni, nebo ty energie jsou takové hutnější, a čím výš my jakoby jdeme do té lásky a úcty, což jsou jakoby nejjemnější, takové, dá se říct, přitom nejmocnější energie, tak zase vibrujeme na určité úrovni. A já bych se k tomu asi vyjadřila tak, že člověk má nějaký teda potenciál, kde je, a i ten krystal má prostě nějaký potenciál. A ty potenciály vlastně, když se dají jakoby dohromady, tak vznikne krásné pole lásky, něco úplně nového, a posouvá se vlastně ten člověk dál. Jo, takže vlastně můžeme to říct tak, že ten krystal pomůže komukoliv, kdo si ho vybere, s kým se spojí, tak pomůže, aby... Být proto otevřený pro tu spolupráci, ano, a rozhodnout se. Tak mu pomůže, aby ta jeho vibrace a energie byla posílena a šla třeba tím záměrem. A rozvinul se dál do toho vyššího potenciálu, budeme říkat, protože vždycky jdeme prostě takhle, záleží, na jaký vibrační úrovni se pohybujeme, takže pomůže ho pěkně vytáhnout nahoru a... Je to určitě zajímavé, protože já jsem jenom chtěl říct, že vlastně od minule si tě pamatuju a že tak jako svítíš, a nevím, jestli to je jako teďka vidět. No já jezdím na různé šamanské setkání a pracuji s energetickýma úrovněma ze starého Egypta, ze starých Sanchel, a takže pro mě toto je moje cesta a každý máme prostě nějakou tu svoji srdeční cestu, a tohle jsem já, takže... Tak jsem chtěl jenom potvrdit, že svítíš. Do svého potenciálu nějakého. No. A...
No, no tak... A co navíc, tak co ještě jsem zapomněla říct teda, tak jsem začala kreslit auru těch krystalů, ale hlavně co, nejenom jakoby tu základní, tak to pojmenuji, ale auru vlastně i po předání, což vznikne úplně spojení dvou bytostí, krystalu a člověka, vznikne prostě nová krásná aura, takže teď, a předávám to vlastně na web, protože si myslím, že pro některé lidi, někdo to třeba vidí, tu auru, ale pro mě třeba bylo vždycky důležité nějakým způsobem vidět ty informace, aby se mi to spojilo, takže kreslím auru po zhruba hodině, hodině a půl od popředání a potom vlastně se sejdeme třeba po měsíci s někým a potom kreslím, protože ten krystal potřebuje jako čas na rozvinutí. To neznamená, že najednou dostaneme krystal a prostě teď za dvě hodiny jako se nám rozvine celý, tak to ne, to může třeba trvat týden, 14 dnů. Je to velice jemná energie, takže tam jako není žádné násilí nebo tak. A opravdu, jak ta květina, tak ten krystal jemně otvírá a navazuje vlastně takhle tu krásnou spolupráci s tím člověkem. Je něco, co tě při té práci třeba překvapilo z poslední doby, že? Co mě překvapilo? Pokud vůbec tě něco překvapuje. Ne, mě překvapuje pořád něco, ale v dobrým. Překvapilo mě to, že lidi vlastně, nebo lidé, nebo někteří klienti, co ke mně chodí, tak prostě je tady tato práce zajímá. Já jsem myslela si, že třeba lidi jsou více na jiné věci a ne, že tolik se chtějí propojit s těmi krystaly, to třeba. To jsem byla překvapená, no tak tohle asi. Tak to je zase dobrá zpráva, mm-hmm. Protože asi... Ale je to pořád čištění, jo, pro mě taky, takže já se pořád čistím. Je to, otvírají se různé nové věci a ono v každé úrovni potom člověk se čistí, jo. To není, že se dostane na nějakou úroveň a teď, jo, všechno jsem v pohodě, ne. Pořád člověk má před sebou spoustu práce, i já. A jsem si toho vědoma, takže s tou pokorou a to je potřeba pořád ctít a udržovat se v té lásce a nenechat ty venkovní vlivy, aby na nás nějak zbytečně působily, ale držet se v tom našem středu, to si myslím, že nám pomůže ta meditace, doufám v to. Vzala jsem si k tomu i tu zvonící mísu tady, která umocní moc přítomného okamžiku a posílí naše čakry, naše tělo, naše srdíčko a naše oči, abychom mohli vidět tím srdcem, protože ta doba k tomu hodně spěje a bude i nadále, takže doporučuji každému, aby na sobě pracoval. Ty energie na té zemi, co sem proudí, tak jsou více a více duchovní a ono to tak bude. Takže kdo by chtěl, aby se posunul někde dál, tak to doporučuji na sobě pracovat. Ale samozřejmě je to svobodné rozhodnutí každého člověka a je to potřeba ctít. A cestu každého člověka, každé bytosti a to já ctím. Já s tím souhlasím, já to vnímám úplně stejně. Ta energie je v daleko vyšší vibraci, která přichází a to vlastně souvisí s tím, jak spousta lidí popisuje, že mají pocit, že všechno je zrychlené. Mm-hmm. A to souvisí s tou vyšší vibrací, ano, která je v nás. Ale zároveň, když na sobě pracujeme, tak ty věci se dějí daleko rychleji. Mm-hmm. Když na sobě pracuje, tak najednou wow, a najednou se mu otočí ten svět kolem něho a najednou... Protože mu ta vibrace, ano, jde nahoru, tak to je spojeno s tím s časem. No. Protože vlastně já to vnímám třeba osobně tak, že jak ta vibrace jde nahoru, tak v podstatě se dostáváme někde na pokraj toho časového časoprostoru, mm-hmm. kde ten čas už nemusí úplně nutně existovat. Mm-hmm. A tím pádem to zrychlené znamená, že se vracíme zpátky jako kdyby na začátek, takže už tam jako není. Mm-hmm. Takže my to vlastně z pohledu našich těl mnohdy vnímáme jako zrychlený čas. Kdy čas jako přestává být jako trošku důležitý. Ještě mi teď připomíná, že vlastně z těch starých sančel, mám to vlastně i na webovkách, tak mi přišlo, že jsou teď vlastně přítomné pilíře, přítomné budoucnosti lidstva a to je láska, úcta, hojnost a harmonie. Oni ty pilíře nejsou úplně vidět, spíš jako probublává to bahno, které vlastně jsme si v té společnosti tím Matrixem jakoby vytvořili, ale ty pilíře, to je přítomná budoucnost, říkám záměrně, nebo takhle prostě to bylo řečeno, a ke které budeme všichni směrovat. A až ty pilíře se pročistí tak nějak, tak to bahno prostě odejde, tak věřím, že za jak dlouho to bude, to nikdo neví, ale doufám, že brzy. A je to tu naší vlastní prací, ale všech, protože jsme všichni součástí celku, všichni jsme bratři a sestry a jsme někdy trošku taková rozhádaná rodina tady na zemi, ale to je všechno v pořádku. Já věřím, že se to časem pročistí všechno a
ty naše srdce budou zářit, srdce nás všech. Já jsem v tom maximálně pozitivní a vlastně tam žádný boj nevnímám, takže myslím, že všechno se děje tak, jak se má a jenom co můžu souhlasit a určitě chci podpořit, že každý můžeme za sebe udělat to nejlepší. Podívat se na svůj vlastní dvorek, zamést si ho a na světě bude o to okamžitě o něco líp. Určitě, všechno začíná u nás, nikdo za nás tu práci neudělá. S tím souhlas. Dobře, tak pojďme o krystalech pokračovat dál. Já totiž mám jako pořád pocit, jestli není vhodná chvíle na tu meditaci. Protože tak jsme si to jako představili. Ty jsi napopisovala spoustu velmi zajímavých způsobů, jak s těma krystalama pracuješ. A teď ta meditace vlastně by taky bude vlastně pracovat s krystalama a pročistí nám čakry, jsi říkala? Nejprve při té meditaci pročistíme, osvěžíme čakry, projdeme si naše fyzické tělo, protože naše fyzické tělo je náš chrám, někdy se tak k tomu nechováme, sníme cokoliv, chováme se k sobě ne někdy moc hezky, takže zvědomíme si naše tělo, projdeme si ho po částech, potom přejdeme do srdce, kde zharmonizujeme energii Matky Země a Otce Vesmíru, otevřeme si naše srdce, a na konci propojíme naše srdíčko s orgánem očí, abychom lépe viděli skrze srdce. No tak to zní úžasně, tak pojďme na to. Co máme dělat? Sedneme si, nebo si někdo může položit, zavře si oči. Můžete si k sobě vzít krystal, pohár vody, jak my tady máme dneska všechno krom svíčky, ale já tady k tomu vezmu tu zvonící mísu. Zavřeme si oči, nadechneme, vydechneme. A začneme přivádět červenou barvu. Nadechujeme červenou a vydechujeme červenou do místě, kde máme první čakru. Každý ty čakry může mít položený lehce mírně někde jinde, takže každý si navnímá, může si tam položit i ruku, kde má první čakru a vydechujeme červenou. Nadechneme červenou a vydechneme červenou a ještě jednou. Nadechneme červenou a vydechneme červenou. Pomalu se přesuneme do místě druhé čakry, začneme nadechovat oranžovou barvu, nádech a výdech. Znovu nadechujeme oranžovou, nadechneme a vydechneme. Ještě jednou oranžová barva, nádech a výdech do druhé čakry. Hezky se na ní usmíjeme, přesuneme se pomalu na třetí čakru a začneme nadechovat žlutou. Nadechneme žlutou a vydechneme žlutou. Nadechujeme žlutou do třetí čakry a vydechujeme žlutou. Nadechujeme žlutou a naposled vydechneme žlutou. Přesuneme se do oblasti srdce. Začneme nadechovat zelenou barvu. Nádech zelená a výdech zelená. Nadechneme zelenou ještě jednou. A výdech, nadechneme zelenou a výdech zelenou. Přesuneme se do oblasti čtvrté čakry, začneme nadechovat světle modrou, nádech a výdech do krku pěkně. Nadechujeme světle modrou, nádech a výdech světle modrou. Nadechujeme světle modrou ještě jednou. A nádech, světle modrou, výdech. Přesuneme se do oblasti třetího oka. Nadechujeme tmavě modrou, nádech. A výdech. Nadechujeme tmavě modrou, nádech. A výdech. Ještě jednou nadechujeme tmavě modrou, nádech. A výdech. Přesuneme se do sedmé čakry. Nadechujeme fialovou, nádech. A výdech. Nadechujeme fialovou, nádech. A výdech. Ještě jednou naposled nadechneme fialovou, nádech. A výdech. Teď přesuneme vědomí do naší hlavy. Já si k tomu taky zavřu oči teď. Soustředíme se pouze na hlavu. Usmějeme se na každou buňku této části těla. Věnujeme jí pozornost. Dále se přesuneme do oblasti krku.
Věnujeme plnou pozornost oblasti krku. Usmějeme se na každou buňku této části těla. Dále věnujeme pozornost našim rukám, ramenům, šíji a oblasti hrudníku. Věnujeme plnou pozornost této části těla. Usmějeme se na každou buňku, která tvoří tuto část těla. Dále se přesouváme do oblasti břicha, našich pohlavních orgánů, jíždí. Věnujeme plnou pozornost této části našeho těla. Usmějeme se na každou buňku našeho těla. Dále věnujeme pozornost nohám, celým nohám, chodidlům, prstům, každé buňky této části těla. Poděkujeme našemu tělu za práci, kterou pro nás dělá a tvoří. Nyní přesuneme pozornost do našeho srdce. Já volám k Matce Zemi, volám Matku Zemi do našeho srdce. Prosím energii Matky Země o pomoc, podporu a lásku pro naše srdce, do naše životy. My ti posíláme lásku a úctu. Děkujeme ti, že jsi nám propůjčila domov a prosíme tě o pomoc. Každý si teď může vyslat přání k Matce Zemi. Já volám k Otci Vesmíru, zdroji, milovaný Otče, prosíme tě o lásku, pomoc a otevření srdce a harmonii. My se před tebou klaníme, nechce dělat tvá vůle. Ty jsi vším a všude. Prosíme o harmonii a otevření našeho srdce ve světle. Děkujeme ti, Matko Země, děkujeme ti, Otče Vesmíru. Každý se teď zaměří na oblast svého duchovního srdce a vyšla jakoby dva takové zlaté paprsky, které začínají směrovat místě, kde máme naše oči. Ty se propojí s každou buňkou našich očí a pomohou nám tak vidět srdcem, uvidět pravdu a lásku a pomůže nám to lepší orientaci tady na zemi a v našich životech. Děkujeme. Takže se teď vrátí do běžného stavu vědomí, otevře oči, doporučuji vypít pohár vody, rozhýbat se trošku a k této meditaci se můžete kdykoliv vrátit a načerpat zde svoji energii a osvěžit svoje tělo, svoje čakry a mít krásný den. Amen. Tak jsme si odpočali. Miska vybruje ještě pořád. Krásně jsme si odpočali. Víš, na co jsem přišel? Že ta meditace byla chvílema jako dynamická, že šla jako v určitém tempu. Mm-hmm. A ona je to vlastně velmi zajímavé proto, když to ta mysl nemá čas jako přemýšlet. Že se ty vlasy jako dějou, ty věci, že se dějou za sebou. Tak to bylo, pro mě to bylo velmi příjemné, děkuji. No tak jsi to splnil svůj účel, můj záměr byl, aby ta meditace byla dynamická, aby naopak lidé si tu meditaci mohli udělat i na záchodě o polední pauze. Mm-hmm. Tak byl můj záměr do toho každodenního života, že si to prostě pustí a osvěží se opravdu takto.
Vezmou si třeba jen pohár vody, protože tyto elementy vodí samozřejmě, nebo malý krystal, který vytáhnou z kabelky. Takže toto byl můj záměr. Aniž bychom se domlouvali, tak to, no, tak to splnilo. Takže já jsem ráda. Tak já to vnímal celou dobu. Protože spousta meditací je třeba na hodinu a já jsem si říkal, chtěl by to dynamickou, kterou člověk prostě si udělá během chvilky a zpátky se dostane do svého středu. Mm-hmm. No, tak přesně to takhle na mě jako působilo, že to vlastně opravdu jako pokračovalo a jelo. No a teď si říkám, jak po takovémhle jako ještě uvolnění můžeme vstoupit zpátky do toho světa krystalu a vůbec jako té vibrace. Ale mám pocit, že bychom možná mohli dodat, že právě po takovéhle meditaci, pokud má někdo doma nějaký kámen, nějaký krystal, tak může zkusit určitě navnímat tu jeho energii a třeba si na něj trošku jako šáhnout a zkusit pocítit, že třeba už nějakou sílu doma má. Mm-hmm. Ono, každý ten krystal má jednak svoji tvář a svoje jádro. Mm-hmm. Jádro, ono často to pulzuje a v těch různých barvách. Jo, toto jádro je třeba růžové a převážně aura tady tohoto krystalu je růžová. A jemná taková hodně. Takže každý prostě nechci navnímá každý svůj krystal. Jaký ten krystal vlastně je, tak jako lidí je hodně, tak i krystalů je hodně. A takže to si myslím vůbec začít jako vnímat bytosti je určitě důležité pro tu práci. Hmm. Jestli jsou jemné, jestli spíše je z nich jako chladivá energie, nebo taková měkčí, teplejší, jestli se ta energie jakoby rozpíná, nebo prostě jsou tam spíše jako takové paprsky. Ono je, těch možností je tam několik. Někdy se to prolíná, když už ten krystal má ten potenciál větší, tak už je to jakoby mix několika věcí dohromady. Mm-hmm. Když ten krystal potom mají ti lidé doma, je nějaká jeho údržba? To znamená, jako nějak se s ním pracuje ve smyslu... Tady ty velké jsou samočistící, tam to ani není třeba. U některých těch menších, ale ani u tohohle to není třeba. Toto ještě není třeba malý krystal. Některé ty menší krystaly je dobré dát třeba na parapet, na sluníčko, nebo naopak i úplně, když je... Takhle, ale jinak ty krystaly jsou samočistící, tam to není třeba. Nějaká tekoucí voda nebo něco takového? Krystaly to snesou, některé kameny nemají rádi vodu tekoucí. Mm-hmm. Některé by se nám naopak zavřely. Ale u krystalů ta voda samozřejmě ano. Nebo třeba takové akvamaríny. Mm-hmm. Nemají vodu a... Takže určitě. Je pro tu práci, když ten krystal takhle jako připravuješ, můžou to být jako různé krystaly, nebo nejvíce pracuješ třeba tady s křišťálem? No to ani tak nezáleží na tvaru, jestli se ptáš na tvar. Ne, ptám se na ten typ, jako na, jestli to může být teď, jako cokoliv. Teď mám třeba jeden ametyst, tak ten byl jako takový, že obsahoval to, co jakoby pro mě je dobré, aby se předalo dál, že ten toho člověka to posune. Mm-hmm. Ale jinak já pracuji tady s těmito. Mm-hmm. Nemusím mít tady přímo tenhle tvar, sloupu, jakoby. Může mít ty různě hvězdice, ale říkám důležité, já tam zkoumám, aby obsahoval ty krystalické struktury, ty, co prostě má mít, aby se mohlo rozvinout v té práci dál v těch kódech. Což jakoby já tvořím ty kódované krystaly a kvůli tomu já se na to dívám z tohoto důvodu. Mm-hmm. Neznamená to, že by jako byly špatné nebo tak, to ne. Ale jelikož já tu potřebuji pro tu práci s kódovanými krystaly a pro mě musí prostě splňovat určité věci, aby ty kódy tam šly dát. Je nějaká situace, kdy se člověk potřebuje na přítomnost takhle připraveného krystalu sám připravit? No už jenom, když si ho objedná, tak už je připravený. Tam je to opačně. Ten duchovní svět si tady tohle řídí sám. Mně se taky otvírají nějaké věci a mohla bych si říct, teď chci, aby se mi otevřelo toto, nebo teď chci, ať toto, a ono se nic neotevře. Pak zase něco nechci a otevře se mi třeba něco. Takže ono, ten duchovní svět si tohle řídí sám. Ta vyšší inteligence si tohle řídí sama. Mm-hmm. Ten, kdo je připravený, tak uvidí tohle video, nebo dostane nějaký impuls, někdo mu o tom řekne, takže takhle to prostě funguje. Takhle ty krystaly si to řídí sami. Hmm. Takže žádné obavy. Všechno je tak, jak má být. Všechno je tak, jak má být.
A pokud potřebujete, aby k vám doputoval nějaký takový krystal, tak se to asi stane. Tak se to určitě stane. O tom já nepochybuji. No tak moc děkujeme za takovouhle nádherné setkání, protože já vlastně vedle těch krystalů sedím a normálně bych vedle nich jako zase seděl. Jo. Tak miska byla taky super, meditace byla krásná. No tak možná ještě na závěr, co třeba Katko chystáš? Je něco, co... Já jsem začala kreslit aury krystalu. Já u lidí, tady jsme se v zákulisí bavili, že já vidím aury, si říkal u lidí. Říkám, já ale aury nevidím, někdy se mi třeba stalo, že ano. Ale pro mě já třeba vidím aury, tak jak jsem popisovala tu komunikaci, takže já vlastně sbírám teď materiály, kreslím a chci dát jakoby knihu nějakou, nebo ještě to nemám úplně přesně nazvané, ale komunikace prostě Říše krystalů a auru vlastně. Po splynutí jakoby spolupráce s člověkem, což ta aura je úplně nádherná a ráda bych to zprostředkovala dál, tohleto. Takže toto je můj takový záměr teďkom tento rok, budu sbírat materiály, kreslit a pak třeba někdy příště s knihou. Tak se možná uvidíme na jak se říká, když se křtí kniha? Na křstu knihy, až tak jednoduché to je. Tak budeme se těšit, tak moc děkujeme. Bylo to velmi krásné a zajímavé povídání a já doufám, že se zase nevidíme jako naposled. Určitě doufám taky. Přeji vám všechno dobré a ať vaše srdce září štěstím a láskou. Mějte se krásně.